Václav Michalský, Jaro v Kartágu, část čtvrtá, kapitola 28. Marze je přivítala nárazovým větrem a drobným hustým deštěm. Dokonce i v uzavřené zátoce běhaly po tmavě olověné hladině moře spěněné, rozervané hřebeny vln. Pořád stály u okna v kajutě, i když už byly oblečené naven. Holala, krčíc pravidelný, s mírou napudrovaný nosík zapěla Nikol. Psí počasí. Říká se, že je to déšť pro štěstí. Budeme doufat. Tiše utrousila Mary, která myslela jen na jedno. Jak je možné být v Marseille a neuvidět ho? Ne, to nejde. Ano, souhlasím s tebou, řekla rozhodně Nikol, aby jich velkých tmavě hnědých očích s kovovým leskem se kouleli nezbední čertíci. To nejde, to nedopustím. Řekla jsi něco nahlas, nebo myslíš myšlenky? Bože, to je asi tak složitý, přečíst ti myšlenky, když je máš napsané na čele, rozesmála se Nikol. Neboj se, sestřičko, položila Marie ruku na rameno. Zařídím to, jak nejlépe dovedu. Olízla si Nikol s rušením plné, krásně namalované rty. Olizovala se vždycky, když měla něco triumfálního v úmyslu. Jak? No, to je moje starost. Jsem stará dohazovačka. Řekla jsem, to znamená, že to zařídím. Ale jak? Bože, nech nás přistát. Chceš ho vidět před Paříží nebo po ní? Nikol si zase olízla rty. Potom. Šikovná holka. Práce je práce. Ačkoliv, kdo řekl, že láska není práce? Myslím, že je to nejdůležitější, nejhlavnější práce v životě, ne? Určitě, souhlasila pokorně Mary, která byla z Nikol úplně zaražená a vykolejená. Jasně, že se jí chtělo uvidět ho před Paříží. Uvidět ho hned, pokušení bylo velké. Ale pokušení je pokušení, ale charakter je charakter a ona obstála. V Paříži se ubytovali v třípatrovém Nikolině domě s výtahem, jehož velká část se pronajímala a jen vrchní patro bylo vždycky připraveno pro majitele. Ty jsi spořivá majitelka, Nikol, pochválila jí Mary. Nic nenecháváš ležet ladem. No samozřejmě, jsem sice hloupá, ale peníze počítat umím. A pak, vždyť je to hřích, když něco leží ladem. Dům, ve kterém nikdo nežije, umírá. Možná. Je. A támhle je most Alexandra III. Je to kousek. Hledíc z širokého okna obývacího pokoje, vykřikla Mary. Zase mne Rusko dohnalo. Také se mi tenhle výhled líbí. I když v tvém Rusku jsem nikdy nebyla a zřejmě nebudu. Váš dcer byl chlapík, postavil nejkrásnější most přes Seinu, to uznávají všichni. Ještě abyste to neuznávali, řekla zlostně Mary a hned se jí zlepšila nálada. Začala se cítit spokojeně a jistě. A tento náhlý pocit jistoty, který pocítila, ji neopustil během celého pobytu v Paříži. Nikol pomohla Mary vyřešit úkol, kvůli kterému se vydali na cestu. Pomohla jí prodat dělat z bitevní lodi generál Alexejev. Aby to bylo na beton, přece jenom podráždíme staříka Peténa, navrhla Nikol. Možná, souhlasila nejistě Mary, kdy si mi slíbil pomoc. Nikol zavolala do maršálova domu na předměstí a on se uvolil jít k telefonu. Nikol řekla, že se musí, nevyhnutelně potkat se s maršálem. Ano, halo, pamatujete si to ruské děvče, dceru admirála, co u mne bydlela počátkem 20. let? Tu, co hrála ve hře v bílých šatech v příkopu pevnosti Jabal Kebir. No, vzpomínáte si, maršále, vzpomeňte. Na něco si vzpomínám. A taková hezká, vzpomněl jsem si. Nehezká, ale krasavice. To jsem vám tenkrát vysvětlila, útočila Nikol. Ano, ano, určitě. Ty to víš nejlíp, ty sama si krasavice. Maršál se tlumeně rozesmál. Skutečně si vzpomněl na pevnost Jabal Kebir a ruskou hru v příkopu, který byl ozdoben girlandami květin, ruské děvče v bílém a ruské vojáky. Vzpomněl si a měl z toho radost, že lepší dárek si ani nemohl přát. Jmenuje se Mary, je tu se mnou, vykřikla do telefonu Nikol. Chce vám něco říci. Mluv, dodala šeptem Nikol. Mluv. Mary vzala opatrně sluchátko z Nikoliních rukou.
Heslo Mary, řekla hlasitě do mikrofonu. Za vteřinu, dvě, tři na konci telefonního drátu zavládlo mlčení. Maršál se rozpomínal a najednou si vzpomněl. Odpověď Bizerta, přijďte. A položil sluchátko. Hotovo, počítej s tím, že je to v kapse, udělal závěr Nikol. Odkud bereš to přesvědčení? Vždyť není u moci. O, jaký je v tom rozdíl, jestli je nebo není. To mi vysvětlil můj vlastní mužiček, že pokud se lidé této kategorie rozhodnou vás přijmout, odmítnout vaši prosbu již nemohou. Proč? O, to je prosté, šetří své zdraví. Jak? O, Mary, ty jsi tak nedůvtipná, to ti není podobné. Je to úplně jednoduché. Když člověk činí druhému člověku dobře, sám se stává trochu lepším. V každém případě se stává zdravější, to je na 100%. Nemyslíš si, že jsem ta chytrá? Usmála se ze široka Nikol, ukazujíc bílé, rovné, i když trošku větší zuby. Samotný život je tak uspořádaný. Všimla jsi, že od mého mužička Charlese vycházejí všichni prosebníci s úsměvem od ucha uchu? Všichni září? Samozřejmě, že jo, tajemníci a já vybíráme ty, kteří k němu budou vpuštěni. Ale taková je naše práce. Charles říká, že tento princip znali staří Egypťané. Že jim také nevadilo dobré zdraví. Kdyby měl odmítat, představ si, kolik prokletí se mu sesype na hlavu. Ale takhle hosana. Moudré, souhlasila Mary. A ty jsi hlavička, Niko. Jak ti to říct, znejistila Niko. Jasně, že nejsem největší blbka, ale velmi mnoho mne v tom životě naučil Charles. Charles, Charles, protáhle zopakovala Mary. To je divné, tolik let jsem s vámi, ale neměla jsem páru, jak se jmenuje tvůj muž. Všechno vaše excelence a vaše excelence. Hlavně Charles, hezké jméno, líbí se mi. Hezké, zachvěl se Nikolin hlas. Nikdy jsme o tom spolu nemluvili, ale mně se hodně v životě zadařilo. Vytáhla jsem si z balíčku trůfové eso, žádnýho spotka. Dej Bůh, vím, že tě miluje, všichni to ví. Ano, ano. Nikol se polichoceně usmála. Dokonce děda Peten si toho všiml. Charles mi vyprávěl, že mu děda Peten řekl, těm, kteří umí milovat, se musí projevovat politická důvěra. Takové lidi Francie potřebuje. Charles byl, vzpomínám si, velmi spokojen. Ty se asi domníváš, že ho také miluji. Velmi. Neumím si bez něj život představit. Do tmavohnědých Nikoliných očí se nahrnuly slzy. Odpust, stala jsem se plačtivou stařenou, dodala s předstíraným smíchem hlase. Jak ti to říct? Jsem mladší, ale nepovažuji citlivost za slabost. To normálně znamená, že máš živou duši. Není se potřeba omezovat v projevování citů. Ale my, bohužel, o mnohem nemluvíme, ale měli bychom. Často na hlavním místě děláme pauzu nebo píšeme tři tečky, jako by nám byl dán jazyk proto, abychom schovávali své myšlenky, řekla vzrušeně Mary jedním dechem. Očividně to, co teď řekla, ji znepokojovalo již dávno a dosud to nemělo řešení. Víš, Mary, to, co bylo v mém životě před Charlesem, se mi zdá jako sen, přitom nikoliv můj, ale nějakého jiného málo známého člověka. Mládí se stalo, že mě jeden kluk silně udeřil do obličeje a já jsem upadla a řízla se o něco ostrého, o nějaké želízko. Na celý život mi zůstal šrám na stehně, ale ani ten šrám mi nepřipomíná to, že jsem s tím klukem kdysi spala. Rozumíš mi? Mary kývla. Velmi dobře rozuměla, o čem Nikol mluvila. Mluvíš se mnou tak otevřeně, řekla vděčně Mary. A ke komu bych měla být otevřená? Ke slepici Claudine? S Charlesem jsem také otevřená, ale on je muž. A oni toho nechápou hodně. A všechno se jim nemůže říkat. Jak si řekla, jsem hlavička. Možná. Jsem voříšek. A ti jsou hlavičky všichni. Tak, tak, vaše jasnosti. Nikol mrkla na Mary a pruce se objaly. A v tu chvíli si každá nechala plynout své myšlenky. Nikol o tom, že život má spát a přitom jakoby právě začal. Mary o tom, že už nikoli poprvé jít její nejtajnější rozhovory s lidmi
vznikají jakoby mimochodem letmo. A také přemýšlela o tom, že asi takto letmo vznikají nejen rozhovory, ale řeší se i záležitosti, které jsou někdy významné nejen pro určitého člověka, ale dokonce i pro celé národy. Mladý černovlasý generál velmi vysokého vzrůstu provázel Nicole a Mary do pracovny maršála Peténa. Ten seděl v hlubokém koženém křesle u krbu pravoúhlého tvaru, ozdobeného malachitem. Maršál seděl oholeným zátylkem ke dveřím a Maria si náhle vzpomněla na otce admirála, dův Nikolévu a jejich malachitem obložený krb. Maršál byl ve dvouřadém civilním obleku tmavě šedé ocelové barvy s lehkým světlým proužkem, v černých botách, vyleštěných do zrcadlového lesku a bělostné košily s krásně uvázanou kravatou s červeným odstínem, který velmi harmonizoval s plamenem v krbu. O, jak vám sluší civil, vykřikla od prahu Nicole. Děvčata, pojďte, sedněte si, řekl lidně maršál, když se zvedl z křesla. Ostatně jsem to já, starý trouba, musíme se obejmout a políbit. A objal a políbil na tvář nejdříve Nicole a potom Mary. Ano, obrátil se k vysokému adjutantovi, před kterým vypadal malý. Ať přinesou přímo sem síry a víno, bez ceremonií. A pak kávu, ano, děvčata? Nicole a Mary souhlasně zakývali hlavami. Rozkaz, zasalutoval mladý, mohutný generál a vyšel ze dveří a našlapoval po mramorové podlaze, kradl se jako tygr. Máte nového adjutanta? Zeptala se Nicole. Docela velký. Ano, vzal jsem synáčka starého kamaráda, ať se otrká, řekl maršál generálovi. Mého předešlého trápí zánět míšního nervu, poslal jsem ho do sekretariátu k papíru. Dlouhá známost je vynikající věc, pokračoval maršál. Neviděl jsem vás strašně dlouho, ale jako bychom se rozešli včera. A jak ty jsi vyrostla do krásy, dceruško, obrátil se k Mary. Zkrátka ozdoba Francie. A Tuniska, podpořila ho Nicole. Ale proč jsem pletl zrovna Tunisko? Řekl bych celé Evropy, namítl maršál a hlasitě se zasmál s potěšením a jednoduchostí opravdového vojáka. Maršál byl rád za náhlé setkání. Ženy ho povzbudili. Cítil se mladší než neho 82 a kdyby neměl kůži, která mu visela na starém krku jako karnír, nevypadal by úplně starý, ale byl by tím, čemu se říká muž v letech. U nás doma v Rusku byl stejný krb velmi podobný a hlavně také vykládaný malachitem. Malachit je ruský, uralský kámen, kde se tu vzal? Čím je ruský, živě se zajímal Petén, v Africe je hodně, tenhle je africký. Ano, to jsem nevěděla, podívala se Mary. Svět je, děvečko, velký, řekl s šibalským a moudrým úsměškem generál. Velmi velký. Vojáci, kteří obsluhovali maršála, přinesli nízký kruhový stoleček, prostřel pro tři osoby, otevřeli víno, položili prkínko se síry a posunuli ke krbu tři křesla. Jeden z buršů zůstal obsluhovat u stolu, ale maršál předešel, nechte nás, postarám se o dámy sám. Burš odešel a důkladně za sebou zavřel dveře. Miluju dívat se do ohně, řekla vzrušeně Nicole. I já, podpořila ji Mary. Měli jsme doma podobný krb. Táta u něj mohl sedět hodiny a dívat se do plamenů. Rozumím mu. Oheň jako život věčně a bez přestání hoří. Všichni filozofové... Nefilozofuj, dítě, přerušil hrubě a zároveň laskuje Mary maršál Petén. Na překrásné dámy. Maršál vstal v mladistvě z křesla a vypil svůj pohár ve stoje jako opravdový muž. Máte dobré víno, pochválil ho Mary. Pije se samo. Tak to je skvělé, řekl Petén. Pokud se pije samo, je to skvělé. Mluvili o všem možném. Pili, jedli síry, ale Mary se stále nemohla dostat k tomu, proč přišla. A zase ji zachránila Nicole. Pane maršále, jsem přímý člověk a vy také. Proto se k vám obracím bez okolků. Vyslechněte, Mary, má pro vás zajímavý návrh, ale stydí se to říct. Mluv a já se projdu po zimní zahradě. Mohu? Obrátila se s úsměvem od Mary na Peténa. Ještě aby ne, musíš se podívat, ožil maršál. A navíc musíš vidět, jaké jsem vypěstoval bílé růže.
Jako mnozí vojevůdci byl maršál náruživý zahradník a na své úspěchy v této oblasti byl hrdý. Mary mu vyprávěla o dělech z bitevní lodi generál Alexejev, o tom, že kdysi v rusko-japonské válce admirál Gerasimov a její otec demontovali děla z ruských lodí a opevnili jim pobřežní linii Port Arturu. Poslouchaje Mary, neřekl maršál ani slovo, a když skončila, došel ke svému psacímu stolu a zmáčkl knoflík. Objevil se mladý černovlastý generál, synáček, jak ho nazval maršál. Existuje skvělá myšlenka, opevnit pobřežní linie Normandie děli z velké ruské lodi. Dreadnought, odpověděla Mary. Maršál se zamračil, nemohl teď anglická slova vystát. Velká bitevní loď, opravila se Maria. Angličanům se to nebude líbit, řekl adjutant s úsměvem, který již očividně dobře znal všechny náklonosti a nepřátelství svého náčelníka. Pravděpodobně. Po tváři maršála Petena sklouzl vítězný úsměv. Samozřejmě se jim to nebude líbit, ale Francie to potřebuje. Hraběnka Marie vám dá vstupní data, spojte se. Maršál chtěl říct něčí jméno, ale pak jen dodal, vy víte, s kým se spojit. Řekněte, že je to můj návrh, čekám zprávu. Hraběnko, obrátil se k Marii, jděte s ním, teď do mého sekretariátu, všechno jim řekněte a vraťte se. Ano, a s cenou se neostýchejte, znám ruská lodní děla, ona nás nesklamou. Poté se Nikol a Marie spolu s Peténem prohlíželi zimní zahradu a on jim vyprávěl o každém květu jako o živém člověku. Vzala jste si všechny kontakty? Zeptal se maršál Marie, když se vrátila do jeho kabinetu k hořícímu krbu. Ano, všechno mám, domluvili jsme se přímo na zítra. No tak to má být. Pojďte, ještě si trošku dáme. Dokonce lékař mi přikazuje vypít denně 2-3 poháry červeného vína. Když se nakonec rozloučili s maršálem Peténem a odjeli domů, Marič řekla. Děkuji ti, Nikol, tak jsme začali. Hloupoučka, zasmála se Nikol, je hotovo. Ale žeť maršál Petén teď nezaujímá žádnou funkci. Takový nesmysl, drobečku. Na světě je hodně lidí, kteří jakoby nejsou u vesla, ale mají velký vliv. To je normální. Právě ti, co stojí ve stínu a nalezou na stránky novin, jsou nejdůležitější. A hodně těch, kteří jsou údajně nejdůležitější, jsou v podstatě loutky. Dnes maršál ve funkci není, ale zítra... Na zítra je příliš starý. To neříkej. Můj Charles má o Petenovi velmi vysoké mínění a říká, že armáda je fakticky jeho a to není legrace. Marie nepočítala s tím, že se jí to podaří udělat tak rychle na první dobrou. Připravila se na táhnoucí se nudný boj, pozbírala celou řadu argumentů ve svůj prospěch a naučila se je, jako když biče mrzká. Ale všechny přípravy byly k nepotřebě. Ukázalo se, že stačí jedna věta člověka v letech, aby vše dopadlo, jak nejlépe mohlo. Kontrakt, který podepsala druhý den po návštěvě maršála Peténa, byl výhodný především pro ni. Podařilo se jí v papírech zdůraznit, že děla z bitevní lodi generál Alexejev vojáci demontují sami a sami je odvezou do Normandie. Maria nezapomněla i na dobrou maršálovu radu, aby se neostýchala s cenou. Neostýchala se, ale ani nezašla příliš daleko. Cit pro míru Mariu nikdy neopustil. Nikol, zeptala se nesmělé Marie po návratu z vojenské zprávy. Nikol, až dostanu z tohohle kontraktu nějaké peníze, vezmeš si na šminky? Ne, zachechtala se Nikol. Sestry přece od sebe neberou provize za služby. Děkuji, věděla jsem, co mi řekneš, ale nemohla jsem se nezeptat. Vždyť je to celé tvoje zásluha. Dobrá, naposledy ti odpouštím. A co bych bez tebe dělala? Ale jdi, poradila bys si. Není už náhodou půlka ministerstva teď víc titelé? No, půlka, nepůlka, nějací jsou, rozesmála se Marie. Před tebou se jeden neschová. Dobrá, všechno tohle je druhořadé. Děla jsme prodali, ale to teď pro tebe není to hlavní. Ano, vím, i já to vím. A chci ti říci, že všechno dopadne skvěle. Myslím, že nás čeká. To je kde? Na jachtě, povídají si s Tatuldou. Kdo ho pustil ze školy? Marie, tobě není známo, že jsem žena jednoho z nejvýznamnějších guvernérů.
S potěšením a radostí se zasmáli, rozumějíce si beze slov. Tak jedem do Marseille, navrhla Nicole. Ne, nemohu. Musíme najít mou adoptivní sestru Ulianu. Tu velkou vysokou sestřenku? Ano, jí. Musím ji najít, opravdu. A já s tebou. Nicole žije v nejhorší čtvrti, je tam špína a nával. Co se mi to snažíš namluvit? Jako bych nikdy neviděla špínu. Jedeme spolu, jen si musíme vzít více drobných. Proč? Abychom se neohánili s velkými bankovkami. Chudáci to nepochopí. A musíme se převlétnout do cestovních šatů. Prostěji. Již za hodinu odjeli hledat Ulianu. Marie řídila. Ty znáš dobře Paříž? Pochválila ji Nicole. Ještě abych neznala. Projela jsem město křížem krážem. Téměř jako ruský taxikář. Konec 28. kapitoly.